vítám u dnešního videa, no a dneska jsem tady s kamarádkou Lina Entry. a dneska tady je s námi i Béda a my vám řekneme o něm pár informací, protože on je vlastně tady od kámošky, takže ona vám teďka řekne prostě jak to bylo, nebo ten rod, ne jako rodokmen, ale prostě co ten způsob. No, takže vlastně Béda je syn od mého Marčete. A ten Marč se jmenuje Mája. A teda Béda měl ještě bráchu, ten se jmenuje, nebo jmenoval On Filip. měl asi ještě 3 sourozence. No. Je oba umrzli a oni 2 přežili a ten se taky umřeli. Já vám tady musím budu ukazovat, protože on docela. No, takže. Jak vám ukážu, tohle je docela jako zblízka. Je takový, je podobný jakože mámě, protože má stejné barvy, akorát že na jiných místech. On je A na tátu má podobnou srst. On je jakoby takový poloviční, ani není krátkosrstý, ani dlouhosrstý. A má jakoby takový drsnosrstý, nebo jak to mám, že to má takovou drsnou, nebo jako, že Jo, že mu prostě někočí nahoru. a teda nemá, nebo jakoby sourozenec, který s tím jako měla 2 Marčeta a to jedno umřelo, Je poloviční sirota. protože je vlastně jako má maminku, maminka, Ale nebydlí s ním. jo, no protože brácha mu umřel. Všichni? No, nebo Sourozenci? sourozenci mu umřeli. A on je takový jedináček. Jo, ale on je takový Ale je jako dobré hodný. péč. On je v pohodě. Musíme mu pak ostříhat dráku, o tom taky můžete vidět každý video, že vám udělám, protože on je zase tak nemá dlouhý, ale aspoň jsme ho mohli přestřihnout. Takže to bude asi pro dnešní video všechno. My se s vámi loučíme a zatím čau!